Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Můj dvě, já jsem tady pak. Kam to je trash, my se healujeme tím, že se hitujeme, kam to je trash. Ok, nice. Au, ok. Jsem stále docela nepříjemný. Potřeba bych ho docela přichytit, by se mi hodilo. Nádhera. Ok. Kámo, co dělá? Ne! To co je za fight? Umři! Ok. To co je? Tady přežili jsme, nechápu jak. Ale nice. To co bylo, kámo? Co vezmu AKáčka? Čau, hodes. No to je, že se jí... Au! Kurva! Tam se nedá stavit. Umři! Ok, nice. Tady se prostě healuješ tím, že někoho hituješ. Když někoho hitneš, tak se ti jakoby vrací shieldy. Takže tak. Takže to je to za mod. Já vůbec nemám žádný matro. Oh, nice, čisto. Ježiš, tam se nedá to být. What the fuck? Tak to je perfektní damage. Dobrý. Mně přijde, že tady celkově ty zbraně dělají menší damage, tam možná asi na schvál. Aby se v těch fightech si mohl vyhealovat. A nastal si one shot. Fall guys stojí 20 a jo. Spodělá na retail. To je někdo? Nádhera je! Paráda. GG. Tohle máme 9 killů, holy shit. Actually hodně killů. A tohle se vezmu. Kdo mě snipí? Tady někde? Jo. Já nemám matro. Nemám matro, kámo. Přebiju raketomet. Pušnu ho. Edit. Umři, kámo. Nestav nahoru, prosím. Stavíš nahoru, ok. GG. Ještě, že to minul, kurva, ten raketomet. Jinak bych jakoby asi docela dohrál. Ok, 10 kilo, čiže je 23 lidí, vtf. Takže na 20 kilovku jak nic. Let's go. No
modrá taká dole. No, sadu už. Už jde auto, ale moje. Tady. Drive to Pleasant. No, tam není zóna. Čau, Grante. Oh, nice. Já se vezmu. To má určitě víc. Nádhera. Musíme najít lidi, jak chce 20 kilovku. Takže 19 lidí, to je posible. A nemůžu nikoho najít. Čakotas. A nice, tady je tapek. Aha, zablokovaný most, no. Hele, slepej zase nejsem. No, ježiši, tady se úplně na hovno staví. Nekrenku, já nemám matro, prosím. Ježiši, Marion Beck. Že má tady každý raketomet? Já nemám matro, já nemůžu nic. Nice. Konečně. Je modrá taká. Au, au, au. Co jsem dostal? Kamo, mě to nestaví, ale do piče. Paráda, super. Jsem rád, že mi to staví ta hra. Nastaví to, jdu to. OK, jen na tapek outabno, nebo co udělá, holo? Aha. Tak ten tapek je hodně chytrý, mě replay se, aby mě poslal raketomet, nice. Já nemůžu trefit. A můžeš mě říct, proč tady každý tak krenkuje? GG. Let's go minigun. Ne, to nechce asi, ale... Abo já pořád nemám matro, já vůbec nemám matro. Proti mě každý krenkuje, ale já nemám matro. Můžeš mě říct, jako, kde to oni berou? Neutíkej! Ježiši Maria, to proč každý hraje takhle? Okay, nice. Tady má každý raketomet, mě strašně sere. Takže každý. Okay, prosím, matro. Nice, má matro. Konečně, ježiši Maria. Nevím, kde je. Prosím tě, pojď dolů radši. OK, unlucky. 75 fall damage. To asi je nepříjemný. Kamo, ale... Chceš mě říct, že on se nehitl, jo, tím raketometem teďka. Že jako mě hitl, jsem se sám sebe, ne? Nebo co se stalo? No nebo, že kdyby se zhitl, tak bys si taky dával hápka. To by byl trash, ne, ale... Ale hodně na píču. OK, někdo po mě střílí. Někdo na mě přisa... Nice. Ne! Nádhera.
Okej, okay, nice. Měl dva raketomety. Okej, okay, musím zabít všechny, co jsou proti mě, abych dal 20 kilů. To bude hard, já dám to. Můžu prosím... Ne, já s tím novým bydem neumím hrát legit. Okej, okay, nádhera. Tak toho podkopu, to bude jednoduchý. Ne, nesmíme ho vyžerat. Podkop ho, rychle. The fuck? Potřebuji mít ten kill. Potřebuji mít ten kill, jestli mě ho někdo vyžere, tak to jebu. Prosím. Proč má pořád tolik hápek? Legit, já potřebuji tenhle kill. OK, tam je pak hned druhej. Au! OK, nice. Už jenom ty dva. Jeden je tady vpravo, jeden je přede mnou. Jo, tamhle jeden. Potřebuji mu dát headshot snipe. OK, nepotřebuji. Potřebuji. Ne! Nelanduj na něj, nelanduj! Ne, jestli ho zabije, kámo. Just, prostě umři, kámo. Kámo, z čeho má hápka, když nikoho nehituje. OK, let's go. Last apek. Nádhera. Kde kempí? Tam je nás. OK. Nesmí se mi hlavně zabít. Jestli se mi zabije, tak budu hodně naštvaný. Letím si pro tebe. Letím si pro tebe. Na. Ne, díkej. Oh, GG, man. GG, jak si do ní skočil. Let's go. Let's fucking go. Každopádně díky, že jste koukali tohle video až sem. Budu mu zarád, když dáte like, odběr, hodíte si můj kód do shopu a uvidíme se zase někdy příště, že tak? A zatím čus.